Monsieur. Alors, Henri. Le Hollandais est arrivé. Bon. Les diamants sont déjà à Prague. Jednou jsme kamarádovi ukradli nevěstu na celou noc. Ty taky, prachy. No pořád, já si musím zaplatit ještě svatební hostinu. Já ti ji dám, já potom na hostině zaplatím výkupný. Hej, pane, počkej na mě. Jsi jednička, fakt jednička. Tak co tomu říkáš? No to je bohatá nevěsta, teďka chudá. Uděláme si svatbu ve tři s Marcelou. Jasně. Teď seženeš toho koně, tady máš šátek. Počkej, to jako myslíš ukrást, jo? Já jsem neřekl ukrást, já jsem řekl sehnat. Detaily mě nezajímá. Sehnat, to znamená ukrást, ne? Hans de Vienne vient de me confirmer qu'Interpol a déjà informé la police tchèque. Dans ce cas, nous n'arriverons pas à faire passer le diamant à travers la frontière tchèque. Ah non, il y a en Europe un seul homme capable de le faire. Je sais, on l'appelle Marat, et de plus, il connaît la langue locale. Jsem tě nic jí nedávej, já jsem sem dal nový záclonky, to natáhne tím smradem. Prosím tě, záclonky. Seď. Šéfe, a na co vlastně potřebujeme toho koně? No, to se ptáš brzo. Sticha. No tak já vím náhodu v pěkném zámku, kde je spousta krásných věcí. Jo. Jenže jak se k ním dostat, co? Ne. Jak si to občínout, jestli tam není náhodou nějaký poplašný zařízení. To je vlastně neřešitelný. Ono to trochu řešitelný je, protože já už jsem to vymyslel. Jo. Nechecej. Až seženeš toho koně, tak tam budeme zabůd a v sezóně vozí dětičky, no a v klidu si to oťuknem. Teda Pepane, to je nápad za všechny prachy. D'accord. Le voilà, monsieur. Alors? Pour transporter les diamants à travers la frontière tchèque. Quelque chose comme ça me suffira vraiment. Dostavte se na letadlo Czechspan 2862 do Budapešti. Tento vlak se má 6. A pro samozřejmě série se odpadlo 6 do Budapešti do Kupé. Nepočám si, jestli jim hlavu 900 do Budapešti. A pro mě se odpadlo 6.
Takže já jsem tady vlastně prožil celé dětství. A pak jsem zůstal venku. Teď dělám pro jednu firmu, která schání, jak se to řekne, nakupuje koně. Tak to jedete pozdě. Aukce už skončily, koně dostanete koupit zase až na jaře. Jak to? Tady už to tak prostě chodí. To, co seženete na podzim, není v zimě, a co je v zimě, zase neseženete na jaře. Ovšem neplatí to vždycky a pro každýho. Ale chce to nějaký peníze. V tom případě se samozřejmě poptám. Neměl by to být zase takový problém. Dobrý den, tak jsem to všechno zařídil. Pojďte dál. Děkuju. Takže projedete Dolní Chabry a pojedete dál až na Zdíby, kde je tady na konci motorest. Tam vás bude přesně ve 2 hodiny čekat důležitý chlap přes koně. Já tam bohužel nebudu, protože mám ryto na Slovensko, který nemůžu pustit. No a jak toho vašeho důležitýho pána přes ty koně já poznám? Tohleto si dáte do klopy. Jsem udělal z moduritu. On bude mít přesně to tež. Z moduritu? No, to je taková hmota. Umělá. Dědo, prosím vás, kde byste tady sehnali koně? Živýho? No, pokud možno živýho. Jo, tak toho jsem tady naposledy viděl, když jsem chodil za dcerou prvního předsedy družstva. No, tak to je dávno. Ale koňskej sám vozej tamhle do jednoty každý úterý. Tak vám děkujeme. Není tak. Já bych jedla, až bych háčkovala. Jako vždycky. Dávej na to bacha, zase si přivřela záclonky. Je hele!
skočím, jo? Na dvoře je kůň. To jste vy? Už bych to neměl být já. No ne, že máte ten odznak. No a co? A já mám... Měl jsem... A dokonce jste přivedl toho koně. Já ho koupím. Vy chcete koupit toho koně? No třeba toho. Kolik za něj chcete? Tak víte co, no. Já vám dám 5 000, teda takhle, vy mi dáte 5 000 a popadněte toho koně za uzdu, za uši nebo za cokoliv a šupi to presto pryč. No tak šupi to presto to nepůjde, ale když seženete transport a papíry na toho koně do Francie, tak dostanete 10 000 dolarů. Já jsem asi špatně slyšel. 10 000 dolarů, cash. Prosím. No jako hotově, na ruku. Člověče, co je vám? Co děláte? Co je vám? Já to jenom přepočítávám na koruny. Prosím vás, kdybyste mi dal takovou menší zálohu, tak já bych se s váma zítra sešel kdekoliv. Tady máte. Takže zítra 10 hodin hotel Intercontinental. Platí? Platí. Fajn. Teda vy jste měli vejít se mnou. Já se z toho vůbec nemůžu zpamatovat. A ukaž mi, kde je záchod, ať si to nebo tam nějaká šlapka. Tady šlapka se, ještě lej, pojď se. Jo, Pepane. Na dvoře je kůň. Co? No tak ho koupím. Ale... Koupíme. Já už jsem ho prodal. Udívej. Že ruším. Dobrý den. Já mám sestru v Anglii a ona mi někdy pošle, tak... Prosím. Ten pán, co běžel za tou dámou, to je váš přítel? Ano, to je můj přítel. Trochu se známe. Jak jsem zaslechl, schání koně. Já jsem ten, kterého posílá taxikář. Říká vám to snad něco? Ne. Nic. Jak to? Má přece úplně stejný odznak jako já. To musí být on. Ano, no to musí být on. A vy scháníte koně? Ne, já opatřím koně. Jakéhokoliv koně? Jakéhokoliv. Jakékoliv množství. No výborně, tak kdybyste mi napsal telefonní číslo, já bych se s váma spojil. Valachy, Hřebce, ano. Klisny, pobyly, všech barev, Příbata, Nechované, Nikované. Děkuju. Pane vrchní, to je za to kavčo a za to jí. Taky Buzuli. Jo. Járo. Co je? Do čeho ses to zase namočil? Kde, kdy? Kde je Marcel? No tady je, ne. Já nemůžu najít Intercontinental. Marcel, jedeme. No ne, blbni, já mám hlad. Musíme pryč. Pojďte, jedeme. Co se děje? Helejte, Pepane, tak to jsme si, no. Smažme to, ne. Podívejte se, madám, kdybych vám teďka naflákal, tak mě každý soud na celém světě osvobodí. Nezdržujte mě, já mám svý starosti. Já vím, schánět koně, co? No, třeba je ten kůň pro mě lepší společník, než jste momentálně vy. Pak vy jste byl vždycky hulvát.
Já nevím, proč já mám pro vás slabost. Tak nechcete ten návrh slyšet? No je to pěkný balík. Je to lákavý. Já bych do toho šel, ale měl bych jednu podmínku. A co? Že by mi to nabít úplně někdo jiný než jste vy. A jo, takovou jednomu podrazu mi nevěříte. No. Jednomu? Mimochodem, když je to tak fantastický nápad, proč do toho nejdete s frajerem? Frajer je blbec. To je velká novina. A jestli ten plán má vyjít, tak to musí dělat chlap vašeho formátu. K tomu můžu klidně zabalit. Vy mi pak zase zdrnete s celým balíkem. Ježišmarja, ty prachy přece budete mít v rukou jenom vy. Takže bát bych se měla spíš já, ne? Ale jedeme vy půl, já půl. No jistě. No dobrá. A stejně si nejsem jistý, jestli nedělám nějakou volovinu. Ještě jednou, dvakrát. No a proč vy pořád scháníte toho koně? No tak o tomhle si promluvíme, až jak dopadne tenhle kšeft. No jasně. Já už se vlastně na to těším. Já taky. Hlavně, aby ses nenechal od tý káči Barbary podruhý napálit. No to je prosím. Šampaňský, no, bubliny. Prosím tě, máš to víc ždímat. Já bych samozřejmě tý prohandlovaný Barbaře tolik nevěřil, ale ono to vypadá, že to má tentokrát fakt promyšlený. Moment, chci se na něco zeptat. Něco důležitýho. To bych řekl, že je to důležitý, ne? Kdyby to nebylo důležitý, tak by se asi neptal. Hele, otvírák. Nemám, ukaždej to se. Ne. Vždyť to není otevřený. To je blbá, co? Tak se víš, vejkni, co chce. Jo, chtěl jsem se zeptat jenom, jestli chcete ten salám víc nebo méně opečený. Hele, on fakticky nikdy nesklame, viď? A taky se chci zeptat, jestli budeme schánět toho koně. Budeme schánět koně dva. Ojej. Šťávy, nebo co? Jedno pro nás a druhé pro toho chlápka, co má tolik dolarů. Hele, a neberem si toho náhodou nějak moc? Zámek Barbara, teď ten doláčový chlápek. U mě ve Slušovicích se Marcelko maká. Tak tohle je pán, co může sehnat jakýhokoliv koně. No, to mě těší. To je přesně to, co potřebuju. No. To znamená, že vy chcete jakýhokoliv koně. To aby vydržel cestu do Francie. A samozřejmě, že musíte taky sehnat všechny papíry. Vývozní povolení. To zařídíme. No a taky kamion na přepravu. No to dá rozum, že jo? Ano. No a jak moc to spěchá? Když to zařídíte do týdne, dostanete 10 000 dolarů. Záloha? Už dostal. OK? OK. OK. To bylo se úplně... Co? No víš, co to je? Jo. Tak já pořád nerozumím tomu termínu jakýkoliv. Jakýkoliv.
aby utáhl bričku s dětma. Protože ten jeden kůň bude vozit děti v bričce tady někde kolem zámku v Čechách. No a ten druhý by dělal to tež ve Francii. Jo. A jak to bude splacení? Taková hloupá otázka. Vy byste to chtěl v dolarech nebo v korunách? Samozřejmě, v dolarech. Tak já jsem se jenom ptal, že... 4000 za koň. No moment, to by snad musel mít zlatou hřívu, ne? Myslím samozřejmě za oba. A 500 dolarů za pronájem transportního kamionu a vybavení výjezdních povolení. Co? Ne? Podívejte se, když to všechno zvládnete do 5 dnů, tak dostanete 4000 dolarů za oba koně. No a za to ostatní ne 500, ale rovnej 1000. No? Já nevím, proč tak pořád spěcháme. Auto mi byl čert dlužnej. Jsou blbý keci s tím spěcháním, ještě si dělej srandu. Přemýšlej trošku, prosím tě. Ten kšeft s tím Američanem záhadným, tak ten nám dá 5000 dolarů a kobylu navíc. A když dopadne ten druhý kšeft s Barbarou, tak ti říkám, že ten nám dá rovných 500 000. Tlač, prosím tě, Marcel, pořádně. Hoď tam kvart! No. Sakra, podívej se, jak vypadá. Že to nebaví. Mě taky ne. Myslíš, že mě to baví, ne? No proč pěcháme? No proč, protože musíme sehnat maštál pro 2 kobyly. Ještě mi v Praze v bytě, ne? Musíme tlač. Takhle ne, najednou. Já to odstartuju. 1, 2, 3. No, jde to, no. Hele! Pozor na zácu! Nepak maštál. Tady spíš seženete garáž. A tu tam chcete držet kozy, či co? Ne, kozy, bylo by to pro 2 koně. Tohle je soukromý jockey, víte? Dobrý den. No, že to neskusíte v Praze? Tam přece bývalo maštalí. Teď já sám jezdil na bývalo, víte, no ale teď... No jo, náš Lojzík. Zase vidí ženskou sukni. Uvidíte, že kvůli tyhle krasotince zavře hospodu a udělá z ní maštal. Viděl jsi ho? Kde? Tam byl policajt. Zajíš ho? Policajt? Yeah. No ale vracet se nebudem. To je ona. Hele, to je ona. No jasně, to bude v pořádku. No jo. Ale co ten podnikový nápis? Neždy. Tak šablonu dodám, ne? Co to máš pod nosem? No nervy, no. Jdeme do velkýho kšeftu, podívej se na tu boudu za náma. Hele, doufám, že kvůli té vaší koňské záležitosti mě nenecháte ve štychu. Barbaro, žádná koňská záležitost neexistuje. Jo, mimochodem, kdy vypukne ta naše akce? Přesně za 14 dní. No tak to je výborný, perfektní termín, to nám vyhovuje. No jistě, to už bude dávno ten dolarový chlápek. Prosím s koněm. Prosím tě, co žvaníš? Ale Jára furt jede, co? Teda Pepane, jsem si nikdy nemyslela, že chlap vašeho formátu klesne na úroveň debilního vexlu. Ale jaký debilní vexl? O čem to mluvíte? To je regulární kšeft, ne? Ten chlap dá dolary a my... My dáme koně, ne? No, dík za informaci. Tak čau. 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 Jakou informaci? No, volá Rive. Le veterinaire Sanchez. Les avez-vous?
na von vezu a kde se ševat. Vous êtes certainement au courant de ce qui se passerait si vous échouez. Ne m'a plané par que les châtelains. Dobrý den. Dobrý. Všechno jsem zvládnul. Teď mi jenom řekněte, kam mám ty dva koníčky dopravit a jak budete platit. Nejdřív si musím ověřit ty vývozní papíry. Potom si koně prohlídne můj veterinář a nakonec si ho já převezu. Teprve potom dostanete těch 10 tisíc. No jo, ale víte, já už jsem s tím měl spoustu vydání a... Nějaké námitky? Ne, to ne. Tu zálohu jsme vlastně dostali, že jo, tak... To je OK. No dobře, teď víme, že Pepan schání koně pro nějakou partu, ve který je jeden Holanďan, jeden Španěl a jeden Francouz. Který umí česky. Ale co s tím? Ale Barbara nebyl by rozumnější nechat Pepana, ať si dělá s tou partou, co chce? A to ti nestačí ta věc, co s ním připravuješ? No vytáhla si z něho docela slušný balík. Ale u Pepana mi přece nejde o prachy, ne? No, co teda? Pane, je to připravený. A my máme naložen. Nepovídej. Se musím na ně podívat. Jsou krásný. A ty hlavy, kdybyste viděli. Jak mají vepředu, ne? Co je? Něco s čerpadlem. Prý to bude spravovat 2 hodiny. Sakra, to je průšvih. A co máme jako dělat? Na nás čeká v říčce zahraniční zákazník, který jednoho toho koně kupuje. Prosím vás, tak říčka je tadyhle vedle 2 kiláky. Hned za dálnicí, tak si to tam odveďte pěšky. Já vám to otevřu. A dá se kůň vést? Kde jí povede? Je, Pepane, já to zvládnu. To je nesmysl, no. Jára nikam nemůže nikoho vést. Nic jiného vám nezbývá, mě zajímá ten zákaz. Prosím tě, Járo, no. Počkej. Tamhle, jak vidíš ty domečky. Kerry. Říč, no Kerry. Tamhle asi, nebo tamhle jsou domečky. No tak tamhle jsou taky domečky. Tam toho koně odvedeš, jděte. No, jdeme do říčky. Nikam jinam. Kam jdeš? Co kam jdu? Támhle říkám. Vypouští nebo ven z chodidla, ne? Dobře, tak se netoč. Jděte vpravo. Počkejte na mě a půjdu. Prosím tě a nesedej na něj. Nesedej na něj. Jsem řekl. Čekej. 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 Na místečko. Na místečko, pojď sem. Pojď sem.
Čekaj, ti říkám! Kam letíš? Čekaj! Čekaj! Opakuji, čekaj! Vlada nečeká! Stůj! Čekaj! No tak. No pojď sem hezky, no. No. Stůj! Mrcha! Čekaj! Stůj! Potvoro jedna pitoma! Pánové, nedržíte slovo. Už tady čekáme 2 hodinky. Moment, já se opravdu omlouvám. Já tu Jaru snad přerazím. Jdu! Veterinář si koně ve stáji prohlídne. Pánové, prosím, za mnou, pojďte. To co je, pánové? Račte vypadnout. Náš veterinář potřebuje klid. Ty to tady šlapete, jako kdyby jsi na silnici dopišel. Ne, já hledám koně. Koně, jo? Teda kobylu. Jste mi snad chtěl naznačit, že jste tady po dálnici vyklul nějakou kobylu, jo? Ne, to ne, to ona se mi sem zaběhla, tak jako ona samovolně. Ona se samovolně. Vy jste zřejmě fipálek, že jo? Hele, nemáte rád náhodou ty policajský vtipy? Co? No, tak no, nestejte se. No, některý jsou dobrý. Dobrý, jo? Ale já vám jeden řeknu. Tam šel jeden chlápek takhle jako po dálnici, jo. Zastavil ho policajt. Napařil mu 100 pokuty, jo. A potom ho vysadil hnedka kouře ze dálnici. To znáte, ne? Ne, znám. Ale je to dobrý, pokračujte. Nasedněte si. Jo. Nasedněte si. A připravte si tu 100. Pořád tady je dohodnutá částka. Dal jsem to do 2 obálek, jak jste se psal. To je v pořádku. Díky. No, to ani nepřepočítávám, já jim věřím. Když budete příště potřebovat? Velbouda. Co ženu? I kovanýho.
Nazdar, mladej, hele, počkej, počkej. Kde jsi sebral toho koně? No kde? U dálnice. U dálnice, jo. No jo. A to tam tak stál jenom, jo? No samo. Pojď sem, pojď sem. A nikdo u něj nebyl? Ne. To je totiž můj kuň, víš? Ale... No je. Opravdu. Hele, tady na dvoře je taková stáj, tak ho tam šoupneš, jo? A? Dostaneš kilo. To je dobrý, ne? Jo, to beru. A nešlo by to dvě vzít? Jsi šikovnej kluk, víš? Vím. Se to uč. Jára už konečně přišel. No tak spíš částečně, zatím je tady jenom kobyla, ale to je hlavní. No, tak to byl nápad pouštět ho samotný. Nežváně jdeme. Jo, tam byl nějaký divný chlap nebo co? Jo. No, chtěl mě s tou kobylou vyhodit. Jo. Jenomže já jsem se nedal no. A uvázal jsem ji vedle tý první. No vidíš, dobře si udělal. Hele, kdyby se tady objevil nějaký chlápek, no, který se jmenuje Jára a bude hledat ztracenýho koně, tak ho seber, odvej ho do tý stáje a tam uvaž mezi ty dvě kobyly, jo. Dostal z 2 kila. Marcelo? Jak jsi se sem dostal? Ty zvíře jedno neposedný. A? Proč teď nicht? Aby jsi nevyhodil ruce z pantů. France? Vy? Kůň, meňa, utekl. Pryč. A? Autostrada. A? Kůň. Prštěkně. Pojď sem. S tebou mám jezdit s bričkou na zámku. To mě ani nenapadne. No. Počkej, pojď sem, ukaž se mi. Myslíš to nakonec ty? No, no. No. Co? Maj. Tvajn. Maj. Aha. Tak seš majn, pojď sem. Neposedu jedno. On pryč, furt pryč a já za ním. Stůj, volám. Majn. Ale no, majn, já vím, že majn, no. Pojď sem ti, pacha. Tohle byla, myslím, čistěnka a finta. Boj by ne. Přece si necháme takovou jankovitou potvoru. Co? No, tý dálnici to bylo strašný. S takým podrazákem nebudu vozit dětičky na zámečku. Počkej, Já ti teďka nerozumím. Prostě blesková akce. Když se ten František šel v noci vyčurat, tak jsem ty koně vyměnil. Rozumíš? No dobrý, ne? Vyměnil, jo. Dobrý. Dobrý nebo špatný, to se u tebe nikdy neví, no ale nakonec kůň jako kůň. Jedem. To je krása. Se divím, že nám Jára tuhle záležitost jako obvykle nějak nepohnojil. Ale šéfa mě neuráží. Co by tě, prosím tě, Járo, urážela? Když ona tě de facto chválí. Jo. Tak promiň, no. Jaro, chceš to v dolarech nebo v korunách? Jasně, že v dolarech, co pak jsem blbej. No dobrá, no. Tak v dolarech. Ale zvaž to, Jaro. Dolar klesá.
Jak klesá? No klesá. A to jako hodně, jo? No hodně. No hlavně pořád. To jsem nevěděl, že teda takhle až... Jak to nevěděl? Prosím tě, když to pořád píšou. Ale tak víš co, tak... Tak mi to dej teda v korunách, jestli můžeš. No tak... Snad nám to někde rozmění. Ale dolary tam berou normálně, ne? Ahoj. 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 Ještě skláníte toho koně? Já, že bych o jednom věděla. Ne. Ten kšeft už je skončený. Tak. Jsem stejně přišla především proto, že bychom měli spustit už tu naši akci. Jebůh. Ahoj. Už je nejvyšší čas. Ahoj. Tak koukala, co? Lors, že uvěr les toma a la žimán a má grand surpris le démon mě teba. Portán, že nemá svůj pazlo a ně dyševal en seul instant. Je peux le confirmer, monsieur. Exactement, monsieur. Pouvez-vous me dire Henri, quelle est la moyenne d'âge des Hollandais? J'ai l'impression que ce Hollandais vient justement de la dépasser. Bon, Henri, que pensez-vous? Y a-t-il au monde suffisamment de vétérinaires? Celui-là est certainement de trop, monsieur. Monsieur, j'aimerais vous faire savoir que sans moi, vous ne trouverez jamais ce diamant. Car ce n'est que moi qui sais qui a échangé nos chevaux.
No, no, helejte, nemám pro tu vaši kobylu žrádlo, budu ji muset vyhodit. No jo, ale my tu kobylu potřebujeme až na jaře, začne zámecká sezóna. To je vyloučeno, tak dlouho tady nemůže zůstat. Vyloučený. No, ale, co pak si, ale co pak si tu kobylu můžu vzít do Prahy, do bytu, to je přece blbost. Tak ji dejte do Bustu a na jaře si kupte jinou. Jestli chcete, já vám to za malou provizi zařídit, no. No, tak to bychom museli nějak... Co? Do Bustu to přece... Prosím vás, tak my si to ještě rozmyslíme. No, no. Nějak nech... Nepříjemný. Ale třeba ještě něco seženeme, Pepané. Co říkal Pepan. Koupil dva koně, jo? Jednoho si nechal a druhýho prodal. Za dolary, jo? No. To je právě ta záhada v celé té koňské historii. Ale už jde. Zdá. Ahoj. Máte? Co? Víc důvěry byste budil bez příčesku, že? No, on je to tady krátký. No, vás kapitán Mandák na tvých majele. A co něco dobrou? Tohle. No? Dávej bacha. Pešte. No? No to je ono. Co to učeš, je? To je ono, no. A ta brada tady pro mě jo, tak typická počka. Něčím. No. Se to zalepí, ne? No. To se něčím přilepí. Já to podržím. Ukáž. Dobrý. No. No a já kdybych přidal takový to, že zadrhal, jako kokta. Tak... Jo, to je for. Já vím, že vám ten kun tady překáží, ale tak dejte nám ještě týden, my něco seženeme. Blbneš. Co je? Jaro. Jaro, ty brečíš. Co je? To by někdo něco udělal. Tak co se stalo? Ten kuň. Co kuň? Chcipnu na kuň. A jak je to, jak se to stalo? Leží tam mrtvej celý. Nebre, nepláč. A jak se to stalo? Já nevím, jsem tam přišel. No a co? No co bylo? Tohle z toho chuchala z hůry. Tvoje občanka? No řík mi, ukáž. Tady mám chlapce druhý. Mu to koukalo z hůry. Asi to vyzvrátila. Teďka to je mrtvej. Nepláč. Jaro. To je jasný. To je žlučník a je plný kamenů. Utrh ho a vyzvrátil. To nemohl vydržet. Fuj, zahoď to. Smrdí to. Chtěl bychom scháněli novýho koně. Já už žádnýho koně nechci. No a co mám dělat tadyhle s tím? Když je mrtvej, tak to musíte nahlásit. No moment, ale ten kůň je váš. Ale chcípnu u vás. A, bude týden srnčí. Ty tři s tím koněm. On jim chcíp, tak odjeli do Prahy.
pojedete tudyhle, tady touhle ulici a v týhle budu čekat já. To je promyšlený, ne? Co? Je. Ten papír se pak musí zahodit. To už, hele, někdo to hodí. Bacha, bacha. Co? Počkej. Ahoj. To je jednosměrka. No ale z téhle strany. Je tu zas ten doháčový chlápek. Viděla jsem je v kontiku. Zas bude chtít nějakýho koně. Hele, neříkejte mi, že vám ten chlápek dává doláče za normální koně. Co? No, ale zbývá ještě jedna věc. Auto. No, přece nepojedu svým. Hm. Jasný. To je jasný. Auto vypůjčí Jára. Jako v půjčovně, jo? A co ta červená škodovka? To jsem čmajznul. No. To je v pořádku, je stejná jako ta podniková. No a auto, ve kterém budu já čekat na Pepana? Co jako? No co jako? No není moc času, dělej. V tomhle směru Jára nemá probléma. To je pro něj otázka několika minut. Ale, jak by se ti líbilo tamhle to? Hargot. Co? To vyšlo. Dobrý den, prosím vás. Pánové, ale co? Tak dělej. Už to bude. Čistá práce, ne? No jo. Ještě ty dvě? Jo. Hrko, tohle není normální. Čic. Pan přece byl vždycky přesnej. Máme ještě nejméně hodinu. Je to fakt divný. Vždycky přišel včas. No. Hele, Jaro. Zajď k němu, třeba zaspal. Ty jsi se zbláznila. S tímhle kradeným autákem bude jezdit po Praze, ne? No jo. Hele. Vem si moje UNO a zjistí, co se děje. Jo. Pane!
jsi zbláznil, co sem jezdíš, se šmagor? Hele, Pepana asi unesli. No v jeho kvartíři to vypadá, když tam prolítlo tornádo. Fakt? Nekecej. A co teď? No co teď? Jsme v loji. No jo. Bez Pepana to neuděláme. Ale tak to bychom měli nějak pomoct, ne? A jak? Hele, co když to má prsty ten doláčovej chlápek? Jste ho nějak potrli? Tak kdo by co postrhával? No co? Teda z vás vydolovat pravdu, tes. A že zrovna ty seš milovnice pravdy, ty sůvo. Komu tykáš, ty obnožená šlapko? No dovol! Ty šlapa vybláznivý! Mám to otevřít. Co? Nemám. No, ale no. Jo? No, zkus to. No jo, radši jo. Hned! Pepan, je tady Pepan! Maria. Co je? Co tady děláte? Ale tak, herdek. Že co, ho zvrací něco? Jo. Dobrý den, já jsem nějaký Franta Dvořák, jedu místo Miloše s váma pro výplatu. A co jsi Milošem? Zuby nemocnej. Aha, já jsem se právě dneska trochu opozdila. To nevadí, doženem. Kufr. Prosím, pozor. Volně. Je, vy jste kavalír? Samozřejmě. No ne. Thank you.
Ježíš, tak... co on furt blbne s tím klaksonem? Blbec, Jára zase klakson. No tak vy už taky nemusíte koktat, ne? No jo, koktat, jsem ještě zblblej od tý žensky. Ale je to tady. Hele, teď rychle pryč. Tady taky. No, aby jsme to nepřehnali. No tak tenhle přípitek si snad zasloužíme, ne? No nazdar. Klid, klid. Pořád jen. Dobrý den. Jo, je tak... plešatej, koženou bundu nemá, tašku taky ne. Paní řidičko, doklady. Moment, já je mám tady někde. Ano, tady prosím. Poslyšte, ale já mám všechno. Je z vás cítit alkohol, vystupte si. Ne, ale prosím. To já ne, to kolega si tady... Dejte, no prosím, pořádně. To je snad v nepořádku ten... Paní řidička pojede na odběr krve, protože byl u ní zjištěn alkohol. Auto vezmeme k nám, vystupte si. No jo, ale já tady to... No jaký pak já tady, prosím, vystupte si, jsem říkal, ne? Mě z toho snad praskne hlava. To je nána pitomá. Opravdu je to nána pitomá. Copak musela ten koňak pít v tom autě? Barbara v tom sama nezůstane. Praskne i nás. Ale Barbara je chudák. Hejte se, tohle by mohl být frajer. Nebo by taky to mohl být manďák z kriminálky. Nebo vůbec někdo z kriminálky. Hejte se, kdyby to byl někdo. Tak ani slovo a neboj. Jenom, co jsme se domluvili, je to jasné? No jasný, no. Tak takhle zvoní jenom policajti. Co? Policajti, že takhle zvoní! Pojď. Dobrý den. Dobrý den. Pojďte dál. Dobrý den. Výborně, celá parta pohromadě. Jistě čerou náhodou. Pojďte, oba pány si prohlédněte, prosím. Já se vám nastavím, jestli chcete. No. Ne, to není on. Taky bych se divil. Za to tenhle pán, vy si ho představíte s příčeskem a v kožené bundě. To je jeho styl, víte? Teda, pane kapitáne, já nevím, to je kapitán Mandiák. Ale my se známe s paní pokladní. Ano, já jsem jenom chtěl říct, že se možná někdy něco stalo, někdo něco třeba vyvedl nebo tak, ale... Já jsem se nehnul z bytu. Já chci malovat, tak to tady... Ne, to není on. Ten nekoktá. No. Tenhle ten. A nemá tu koženou bundu. A nemám bundu. A nebojte se. To jsou moji kolegové. Jděte otevřít. Jsou to oni. Dobrý den. Máme začít s prohlídkou. Prosím, začněte. No moment, ale to... Milá paní, tohle koncertní mistr na všelijaký fígle, to, že zrovna nekoktá, to není podstatný. Ale není to on. Já bych vám rád pomohl, ale... A, Pepane, to budou zase vaši kolegové. Vidíte to? No ale když pán tady... No jen jděte, je no, to váš byt, prosím, ne? No. To jste zase vy, ale prosím vás, už ne! Trochu kuriozní návštěva. Kriminálka, občanky. To je omyl. To je on. Koktá a má koženou bundu. Je to on. Tak půjdeme, pánové. Ahoj. Okamžitě ten mundur slítni. Co? No tak Pepán teda je spolehlivá firma. To je teda víc, než jsme čekali.
Můžu? A jistě. Co je? A nic. Jen mi vrtá hlavou, proč Pepan scháněl toho koně. Tady to úlom doprava. Kam zasuháníme, šéfe? Trošku dál od kapitána Mandiáka. Sice nám nic nedokázal, ale znáš ho. Mě by strašně zajímalo, co se stalo s Barbarou. Nejspíše někde v lochu, no. Šéfe! Před náma je kůň. Hele, zastav. Zastav. Jdem vyjednávat. Pozor na záclonky. Zdravíčko. Dobrý den. Dobrý den. Co jde? Sáníme koně. Koně. Tenhle by se nám líbil. Je, slyšel.